Letos o Vánocích. Chtěla bych si ještě někdy Vánoce užít. Bože, ať to přestane. Budou mít deprimované mámy. Mámy! O důvod navíc. Proč jsi mi neřekla, že přijedeš na Vánoce? Jsou Vánoce? Na pořádný odvaz. Veselé Vánoce. Kdo je další? Vy jste se do toho pustili jako opice v zoo. Ten je sexy. Hej, sundej to! Mami, není to velblond? Sexy divoká premiéra. A do prdela. Matky na tahu o Vánocích. Ve středu po 22. na Joj Cinema.